Ahojky, vítám vás u dalšího YouTubeového videa. Pojďme rovnou na to. Takže já jsem tady teď v Krystáliu a pro mě potřebujeme úplně tady z předchozího dne, protože papírky, tady jsou sáčky a pro dalšího, takže to určitě všechno uklidíme. A až pak se teprve vyhrujeme na Bali, ať tady máme čistý, ukážu vám i novinky dneska. Budeme si bát objednávky a doplníme si taky i pár minerálů na stánoček a tady i ve skladu, takže pojďme si to rychle uklidit. Takže takhle to možná vypadá trošičku jako chaos, ale všechno je aspoň také nějak srovnaný. A co bych vám chtěla určitě ukázat jako novinku, tak máme nový obal na duholepky. Tyto jsou ty menší. A koukejte vlastně, jak vám to přijde, třeba takhle, nebo dává sem další duholepka. A máme vlastně i nový druhý duholepek, takže tady jsou takhle tím jakoby pár takhle naskládaných a dneska si je budeme i balíčkovat, protože se vytvořili nový, takže to si určitě dneska ukážeme. Tady jsou takhle zbyly ty pytlíčky a jako další novinku máme i tady tyto kartičky, co jsou vlastně kartičky, které jsou takhle vypadají, můžete si ji zakoupit za 15 korun a můžete si tam napsat buď vzkaz vy, že si toho napíšete, až objednávku obdržíte, napíšete tam třeba nějaký vzkaz, jaký budete chtít, a nebo to napíšete do poznámky k objednávce a my vám ten vzkaz napíšeme na to, že třeba všechno nejlepší Karolínko, miluju tě, nebo krásné výročí, nebo pro nejlepší maminku, pro nejlepší učitelku, co budete jenom chtít. Takže takhle jsme zakoupili i nový kartičky, ten design se mi strašně moc líbí. A takže za 15 korun si takhle vlastně můžete koupit kartičku, na kterou dáváte vlastně věnování. Myslím, že jste byla kartička s věnováním, takže to je další novinka. No jako další novinku, jak jsem zmiňovala, tak si budeme dělat ty duholapky. Já tady mám vlastně předpřipravené takhle to pozadí, tady to je pro ty menší. A to budeme dělat dneska, takovýhle krásný pozadí. Na to jsou tyto pytlíčky a pak jsem tiskla ještě takovýhle větší a tam budou nový duholapky, který si ukážeme za chvilečku. Ale na to ještě nepřišly pytlíčky, takže to si dneska neuděláme, ale aspoň vám to ukážu. A schválně mi napište pak, jaká duholapka se vám líbí nejvíce a jestli se vám líbí tady ten nápad s tím pozadíčkem. Já si myslím, že to je úplně super a konečně to takhle nějak drží. Přemýšlela jsem strašně dlouho, jak to vlastně jakoby udělat, ale jsem měl i víc velikosti, tak jsem na to konečně přišla, takže to konečně máme. Takže tohle si já dám na stranu asi takhle někam sem, až přijdou ty obaly. A ukážu vám teď ty nový duholapky. Tady to je třeba ta velká, která se dneska nebude valit, protože potřebuje tu, ten obalový materiál, ten větší. Takže třeba toho jsou novinky, tak toho se dneska zabalíme. Tady ten takový duch kovboj, to normálně půjde. To většinou takhle máme i po více kusech. Nové je takhle axolotl. Ten taky půjde zabalit takhle buď v kolečku, a nebo máme i takhle vystřihnutýho. A pokud někdo nevíte, co jsou vlastně duholapky, tak vlastně jsou to takovýhle, nejsou to samolepky, vlastně jsou to taky jakoby v uvozovkách samolepky na okno. Vy odlepíte tady tu zadní stranu a dáte to takhle na okno. Nezanechává to žádný lepidlo, jsou to přímo samolepky na okno, takže to můžete i znovu odlepit na to na jiný okno a vlastně jak tam svítí to sluníčko, tak vám to udělá krásnou duhu. A ty duholepky máme kolem 100 korun, některé jsou i za 99, takže určitě pokud chcete, tak máme strašně cenově dostupný, si myslím. A pak tady máme další nový. Tak třeba i kytičky, to jsou další nový, a pak tady máme tady ty velký, takže třeba takhle kytičky, nebo takhle i krystaly fialový, taky jsou to vlastně v ozorce taky vitráže, a takhle další krystaly. Takže jsou na ukázku, kde se musí ještě nafotit, takže pak budeme samozřejmě dělat víc, abyste se mohli víc zakoupit. Ale zatím máme na tady takhle pár, protože ještě ani nejsou na e-shopu, ale vy, když už na tohle video koukáte, tak už na e-shopu jsou, takže se určitě už je můžete zakoupit. No a já už si takhle hezky na pytličku, kde to vypadá krásně, na pytličku ty
duholapky. Tady to myslím, že má do 7 do 8 cm. Vždycky tady ta duholapka, která je v tom malinkým. A ty větší by měly být do 10 do 12 cm. Takže takhle vlastně si jdem na strubu, že ještě nafotím. A určitě napište, jaká duholapka by se vám třeba líbila, protože rádi vám uděláme, nebo ne konkrétně vám, ale rádi prostě vytvoříme na e-shop nějakou, která se vám bude líbit. A nově jsme ještě přidali na e-shop mystery kelímky na přání se jménem. Tady někde budete mít fotku, nebo potom se vám ukáže asi i video, jak to vlastně probíhá. Jsou to naše klasické ty menší kelímky a vlastně si tam můžete vybrat téma. Jsou tam myslím magie, příroda, krystaly a spiritualita, možná ještě něco, když jak se podívejte. A bali jsme teď objednávku pro maky, nemůžu vám teď žádný ukázat, protože vlastně ten produkt se dělá vždycky potom, co si ho objednáte, takže tady nebudeme mít krýmy třeba Anoška, protože kdo by si ho koupil třeba s daným tématem, takže vždycky tady ty personalizované produkty děláme vám na přání se jménem, takže vy se třeba objednáte, do poznámky napíšete právě Anoška, vyberete si téma a můžete přiblížit třeba věk obdarovaného prostě nebo něco, zkusíme to prostě udělat hlavně podle vaší představy a ty kelímky stojí docela taky za, že tam je to hezká částka, takže to se určitě můžete mrknout. Protože fakt to je moc hezká a máme na ně krásný odhlasy od vás, takže to mě taky strašně moc těší. Takže to jsem ráda a to je taky další novinka a teď vám asi pustím to video, jak jsme to balili. Co bych pro naše zákazníky neudělala? Marketka si v neděli v 9.35 objednala objednávku s personalizovaným kelímkem, no a já ani ne do 10 minut jsem začala objednávku vytvářet, aby stihla ještě nejbližší svoz. Já jsem se do toho vrhla a vybrala jsem červený kelímek, který je v objednávce. Jedná se o personalizovaný kelímek, který Marketka tam chce mít jméno Maki a vybrala si téma Maki, takže podle toho jsem se řídila. Ano, tu fialovou podložku máme opravdu dlouho a nebojte se, už máme nový. U těchto personalizovaných kelímků je na tom tak krásné, že každý z vás bude to mít jedinečný a originální kousek, jelikož vždycky uděláme úplně jiný pro každýho z vás. Marketka si zakoupila i naše desky s téma magie, takže jsem se tím inspirovala, no a tady už vidíte výsledek, tak jak se vám líbí a chtěli byste tento kelímek taky? Pokud ano, tak se můžete zakoupit na našem e-shopu krystalium.cz a Marketko, moc ti děkujeme za objednávku. Takže doufám, že se vám to líbí. Určitě mi napište, co na tento nápad říkáte. Jsem z toho fakt nadšená. Myslím si, že personalizovaný kelímek tak někde neseženete. A já mám z toho fakt velkou radost a i slečna byla nadšená. Co už jste od nás objednávali, tak jste psali ne teda všichni, od některých zpětnou vazbu nemáme, ale většina z vás jste nám napsali fakt krásné zpětné vazby, takže moc děkujeme. A tak, no, ty duholky si myslím, že jsou super. To teď konc furt bavím, protože to sluníčko teď konc úplně řádí a nás teda čeká ještě doplňování potom dalších produktů a pak si samozřejmě zabalíme pár objednávek, protože když já točím tohle video, tak mě ještě čeká v sobotu stáneček v Klášterci a tam byla taky plno novinek. Měli jsme tam mít i dílničky s náramkama, ale to asi nebude kvůli počasí, protože má pršet, že tam asi budeme brát jenom dílničky s konfetem, abyste si mohli vytvořit. Ale jinak děláme nově i dílničky s náramkama. A na ten stánek budeme dělat i nové štěstíčka, což jsme taky nikdy neměli, takže to si taky ukážeme, jak se budou vyrábět. A vlastně vy tady na YouTube uvidíte třeba trošičku víc, co se tam může nacházet, abyste pak třeba mohli prostudovat nebo popřemýšlet, jestli byste si to chtěli na stánečku zakoupit nebo ne. Takže to si ukážeme taky potom a samozřejmě i pár objednávek, které mám připravených, jako to bylo i o objednávkách a nemám takové doplňování, takže ty vás taky dneska určitě neochudím. No a já jsem mezi tím za tu dobu zabalila všechny ty duhalky, které jsem tady měla připravený, pak si je i nafotím, abych je mohla dát na e-shop, ale jak už jsem říkala, vy už je na e-shopu máte, takže tady to je kiki z minulosti pro vás. Takže my se už můžete objednat na e-shopu a koukejte, tak to prostě vypadá úplně krásně v tom balení. Já jsem se úplně nadšená. Takže mám velkou radost, tak to si dám na stranu a já je nafotím a pak vám ukážu asi další novinky a doplním si asi ten spa. Takže tady tak to mám.
ten student se vlastně na stanečku, je potřeba doplnit opalit. A nevím, jestli budeme doplňovat ještě něco dalšího, ale opalit si určitě doplníme. Protože ten, jako, ten se vypadává skoro na každém stanečku, takže tolik prostě ubylo za jednu akci, takže to je fakt úplně šílený. Takže opalit si určitě doplníme. Takže šok. Tak a opět nám docházelo i na e-shopu, takže to, co zbylo, si pak dáme i na e-shop. Dále nám přišel ružin, takže ružin budeme taky doplňovat. Tak to krásně doplněno. Doplňujeme i tyhří oko. Tak. A doplníme i surovej křišťál. A my teď doplníme tady tyto tromlovaný. Vidíte, že máme teď tohle už úplně málo, takže já taky se pokusím dát na polovinu růžení. Tohle taky málo, tak se taky doplníme. A na druhou polovinu budou takhle ametisty, takže takhle přendají. Ale ještě před růženinem si doplníme křišťály, který ještě taky máme. A krásně doplněno. Doplnit potřeba i opalit. Takže takhle máme krásné nové růžiny asterické, takže ty jsou i nové na e-shopu. A můžete podívat se, jak se liší od těch klasických. Já tady máme tyhří oko XL-ko a to bylo úplně na bodu mraz, že tam prostě už žádné XL-ko není. Ale pak tady city, nebo hitrý výsledky. To tady máme labradory, které na tom desku vypadají trošičku jinak než v reálu, ale koukejte, jaký mají krásný odlesky. Každý má trysky aspoň malinký, nebo většina aspoň takovýhle odlesk. Takže ty tady už tady skoro nejsou, takže jsme potřeba taky doplnit. Já to tady upravím, každopádně, aby to bylo víc dostupné i tady ten křišťál a budeme doplnit další. Doplníme si znovu ještě opalit, protože opalit fakt strašně rychle ubývá.
tak tady doplníme hematit. A hematit poznáte tak, že on je jakoby strašně těžší než normální minerály. A pak je takový, když si ho chvíli podiskáte, tak je hodně těžší než třeba růžení nebo křišťál. Já jsem tady uvolnila jedno městečko, dala jsem tady ty dva dohromady a sem přijde tyhří oko a tyhří oko multicolor. Ukážu vám vlastně, jaký je v tom rozdíl. Tady to je klasické tyhří oko, je úplně hnědý. A pak máme i sokolí oko a to je zase naopak úplně takový černomodrý. A multicolor je něco jakoby mezi tím zbarveností. Vlastně i sokolí oko je i v angličtině jakoby modrý tygří oko, takže i sokolí oko, i tygří oko jsou v podstatě strašně podobný, takže na ten e-shopu bude i tato tygří oko multicolor. Vypadají naprosto, naprosto krásně. V této objednávce máme teda sedu odlaha. My jsou vlastně tři minerály na dané téma. A pak tady máme čtyři travované minerály, konkrétně ametyst, šunky, sardonyx a jaspis červený. A ještě tam máme kyslé konfety na přání, velikost M, téma maturita, štěstí k maturitě, rozhodnost a čistá mysl, takže to si pojďme zabalit. A slečna použila kód na 5% slevu, kterou budete mít možnost i získat, když koukáte na tohleto video, takže slevový kód YouTube 5, sleva 5% pouze pro vás, když koukáte na tohle video. Je časově omezený, ale zjistíte, jestli už je propadlý, až ho zadáte do košíku, takže třeba může být jenom hodinu, může být jenom dvě hodiny, může být týden, může být měsíc. To už záleží, takže doporučuji se pospíšit a zadat kód co nejdříve k vaší objednávce a my si půjdeme udělat ty konfety. Takže jsme tady takhle opět u našich konfet, tady mám velikost M. A k maturitě a celkově na tady to téma bych určitě doporučila citrín, protože ten je za mě super na štěstí, určitě i na soustředění a tak dále, super sodalit. A ametyst proti stresu, určitě i tygří oko na dosažení svých cílů. A přidám ještě z toho citrinu, protože si myslím, že je úplně nejvíc potřeba. Ještě trahované. A i takhle sluzy ametyst, takže pokud vlastně nevíte, co to jakoby porodit od nás, jaký minerály jsou super, tak takhle můžete právě vytvořit si vlastní kyslé konfety na přání, napište do popisku a my vám pomůžeme na dané téma vybrat. Přidám i karneol pro sebevědomí a přemýšlím, co dál, asi i křišťály fajn v podstatě na všechno, takže tam přidám taky a přidáme si větší minerály. Takže přidám i velký citrín, přidám i velký ametyst. Labradorit mám strašně ráda, takže ten přidám taky s krásným modrým odleskem a ještě by to chtělo. Tak přidám novinku tygří oko multicolor. Takže tyto čtyři větší minerály. Takže to vytvoříme, se vám to ukážu. A takhle to vypadá. Není to teda úplně moc zladěný do jedné barvy, protože tady zase máme jakoby téma, ale myslím si, že i tak to splní svůj účel a nevadí úplně, že to není jakoby bylo, že nějaká jedna barva, protože tady bylo hlavně to téma maturita a tak dále. Takže tak to máme všechny podobky, já se vám nalepím samolepku krystal konfety. Vzám si děkovnou kartičku, přidám takhle samolepku. Tak dokonce dvě jako dáječek a teď přemýšlím, že to zapalím do obálky nebo do krabičky, do krabičku. A zapalím to teda do krabice. Zabalila nějaké YouTube video. Ty se mi podaří odletit. Tak, tak. A vydá se vždycky vydat v pondělí v 18 hodin, takže každé v pondělí 18 hodin byste měli mít nové video. A už si přidám jenom štítek
a do kávy takže štítek vám ukazovat na vodu a taky každopádně máme zabalenou objednávku. Objednávce vám ukazala konfety luxus, což znamená, že to jsou v podstatě jenom broušený tvary, když se podíváte tady hmatky, houbičky, srdíčka, placičky, dvojitý, nebo tady jeden hrot, větší obelisky, fakt toho je tady úplně spousty, tak tam jsou třeba i přívěsek, to je to konkrétně rybička. A tady máme jednotnou velikost a to je nabíračka S, takže vždycky dostáváte nám S-ko, můžete si jich koupit samozřejmě i víc, ale jednotná velikost je S. Takže teď máme nabrána a koukejte, co tady padlo, máme tady třeba dva mini hroty krásný. Tady máme i takovouhle mini obelisk, přívěsek srdíčko, pak samostatné srdíčko a další přívěsky srdíčko a já možná teda asi jeden vyměním za nějaký jiný přívěsek, ať tam zákaznice nemá jenom srdíčka, takže vyměním to teda srdíčkový přívěsek. Teď já tam zase nalepím samolepku Crystal Confetti a v této objednávce je ještě jeden produkt a to jsou mix mini minerálů. Cca 250 gramů, tak to mám konfety a tady vypadá tady mix to a to si dáme zase do krabičky. Už to znáte Deepen, která je vždycky všude koupené produkty, samolepka, výchovná kartička a doklad. A já se sama odkazala pro na velký YouTube video, která mě někde podle kryt. A další výplně. Pak tady máme Elišky objednávku a ta nám napsala do poznámky ráda vás sleduju vaše videa, líbí se vaše tvaru, abych si přála zapadně objednávky na video. Eliška, takže Elišku moc děkujeme, máš tam jednu mystery kuličku. Takže to jsme na to. A vytáhla jsem tady zvláštní kuličku, ale nachází se v ní mystery minerál z očičky. A pak tam máš ještě krystal konfety na přání, velikost M, barva růžová, fialová a žlutá, zápas slunce s rozkvetlou loukou. A opět si použila i slový kód YouTube 5, takže moc ti děkujeme. Opět se tady přesouváme sem, růžová, fialová, žlutá, velikost M, takže jdeme na to. Růžová, takže to určitě jasně růženín. Tady máme trošičku jednoho padoucha. Dále fialová, takže nakonec. Dáme ještě více žluté a více růžové. A žlutou vlastně jsem ještě nedávala, takže to dám. Citrín, čiště s rotulem a citrín syrový. Přemýšlím, co ještě dál, možná ještě trošičku bílého achátu, aby to taky světější. A už bych tam přidala jenom asi nějaký doplňky, takže bych přidala spirálku a větší minerály. Přidávám tedy červený avanturin, citrin, ametyst a křišťál. Tak, ukážu vám zase, jak to vypadá. Takže takhle nechám Eliško, že se ti to líbí. Tak a když si dám jako dáreček naší tuštičku, tak jsme si udělá radost. A tohle kapetí musím pochodit, protože vždycky je miliony papírku a miliony všeho, takže to je taky jako chaotický, ale vyznáme se v tom. Takže tak máme toto půjde do pytlíčku. A pak už si zabalíme asi jenom jednu objednávku, protože tohle video pro mě bude už strašně dlouhý. Tak a to zase nemá úplně nějak extra dlouhý a ukážeme teda ještě jednu objednávku, kde si myslím, že jsou taky ještě další kuličky. Každopádně tohle si zabalíme do obálky. Takže děkovná kartička, samolepka, dáreček produkty a samozřejmě tam nesmí chybět ani dokládek a
jsem měla to zabalené na velké, velké YouTube video. Takže poslední objednávku tomhle videu jsem vybrala kadeřinu, která má 3 mystery kuličky a jedny kyselé konfety klasické velikosti, a jste 3 mystery kuličky. A 3, takže pojďme si je otevřít. V té první červený se nachází prstýnek. V druhé se nachází houbička labradorit a v té třetí se nachází taky houbička, akorát karnel. Takže to máme tyto 3 mystery kuličky a čtyři jsou prostě konfety klasické velikosti. Takže tady je máme, já si vezmu jenom pytlíček na ty 3 mystery kuličky a za tento samolepku mystery. Takže toto zavřu a tady pak zase budu uklízet samozřejmě, takže to už vám asi točit nebudu, protože si myslím, že si ještě ukážeme štěstíčka a že to bude stačit. Takže přistáváme do balena, na to bude taky obálka na tuto objednávku. Tak, samolepka a zaklopené produkty. Dokladek a štítek a samolepka natočená na velké dobré video, to už v podstatě už znáte, myslím si, že hodně dobře, takže šup. A my si teďka ukážeme štěstíčka a trošičku se to přiblížíme, který byl na stanečku. Takže tady máme samolepky štěstíčka, jsou to docela velký samolepky a ty se budou lepit na takové krabičky a ty budou dostupné na stánečku cca kolem 30 kusů, nechceme jich brát nějak extra moc, ale zase nějak extra málo taky ne. Takže co můžete najít v štěstíčku, budou třeba i takhle velký surový minerály, třeba i takhle dvojhraty, lahvičky nebo i spirálky s minerálama, houbičky, přívěsky, klíčenky, náramky, nebo třeba pak i vonný kužel a plno dalšího, takže tohle je jenom taková menší ukázka a pak si ukážeme, jak jsou vlastně složený. Takže takhle máme plnou krabici hotových štěstíček, můžete se tam prohrabat, tady vlastně byla napsaná fakt cena na stánečku a bylo dostupné jenom na stánečka. Na stánečku jsou to v podstatě takové mystery kuličky, akorát, že na mystery kulička, jak byste na stánečku viděli, co tam máte, tak teďka jsme měli takové štěstíčka, kde vlastně ani nevíte, ale co má je podle sluchu můžete poznat a podle těžkosti, co tam vlastně bude, takže tohle je novinka na stánečku a vy vlastně to nevíte, ale tam už bude první hnedka v klášterci, ale my už máme jakoby po klášterci, ale jakoby ještě ne. Takže tohle by bylo všechno z dnešního videa, moc vám děkuji, že to dokoukala až do konce. Pokud se dokoukala až do konce, opět napište speciální slovo do komentářů a to je štěstíčko. Ať vím, že koukáte až do konce, budu se číst vaše komentáře, moc děkuji, že jste tady byli a budu se namasit u dalšího videa a když tak nezapomeňte slevý kód YouTube 5,5% časově omezená, takže určitě si objednejte, pokud něco chcete. Tak jo, pa.